No a aby jsme byli trošku k tématu, když jsme po jídle, tak Michal vám teď poví, jak nasytit planetu, abyste věděli, jak na to. Tak Michale, předávám ti slovo. Díky, tak vítejte zpět po obědě. A já bych chtěl teda mluvit o tom, o způsobech, jak nasytit planetu. Hlavně by to mohlo být v reakci na argumenty, které tady byly už uvedeny mými předřečníky, kteří mluvili o tom, že nám v podstatě dochází voda, dochází nám orná půda a jsme za ropným zlomem, což znamená, že podle některých průzkumů nám může zbývat třeba i jenom 10 let v podstatě této současné civilizace. A následně by potom se civilizace rozpadla a následoval by globální kolaps v podstatě buď například nějaká forma vojenské diktatury, no, totální anarchie, pokud si nevybereme cestu jinou samozřejmě. Takže hlavní otázka je hlavně, jestli chceme takovýto svět, protože tohle nás může čekat docela brzy. Jelikož tato konzumní společnost se řídí raketovým tempem právě k tomu, aby to tady takhle vypadalo. Stačí se podívat kolem popelnic, ale myslím, že tohle nemusím dál rozebírat. Tak jak už jsem zmiňoval, tak spousta studií uveřejňuje, že v podstatě do 10-15 let by měla dojít jak ropa, tak orná půda vlivem různých postřiků a hnojiv. Nastává tato degradace, to už tady říkal i můj předřečník. Takže otázkou je, jestli to bude znamenat konec civilizace, anebo se zamyslíme a změníme naše přístupy. Podvyživených lidí je v dnešním světě téměř miliarda. Myslím, že k tomu není co. Tuhletu studii uveřejnila agentura FAO, která spadá pod OSN, takže myslím, že to je poměrně důvěryhodný zdroj informací. Další potom informace jsou, že dnešní produkce je údajně, dnešní průmyslová produkce je údajně 2720 kilokalorií na osobu s tím, že minimum, které uvádí právě OSN, tak je 1800 kilokalorií a na internetu se dá dohledat, jsou různé kalkulačky pro vaši konkrétní váhu, výšku. Takže si můžete najít, kolik je pro vás optimální. Já jsem třeba našel tak zhruba v průměru 2400, ale například v USA je doporučeno 2700. Prostě liší se to podle zemí. Pro moji konkrétní osobu je to třeba jenom 2200, takže vidíte, že v podstatě ty prostředky pro uživení celé populace by tady byly už dnes, pokud by byly zdroje alokovány tím správným způsobem. Poté je tu uveřejněna v podstatě studie Institutu mechanických inženýrů, což je taky uskupení organizace, které funguje už asi od roku 1948. Byly tam v podstatě hlavouni už od věku, kdy se začal konstruovat parní motor. Takže tato skupina uveřejnila, že 30-50% všech vyrobených potravin v podstatě nikdo nesní. To znamená, že se to vyhodí jednoduše. Jo, což to je efektivita v přímém přenosu toto. Jo. Toto je výsledek našeho finančního systému. Protože jo, těch 50%, který tady uvádím, tak to je třeba záležitost USA konkrétně. Jo, jinak ve světě to je o něco lepší, to se blíží k těm 30, ale ty USA to mají fakt špatný. No, a takhle to může třeba vypadat, když se podíváte na obrázek, tak většina toho ovoce zeleniny vypadá poměrně čerstvě, ale prostě z nějakého důvodu selhal systém distribuce, selhal
selhala možnost v podstatě těch lidí si ty výrobky koupit. Nemají prostě na to jednoduše peníze. Tady bych chtěl reagovat na kolegu z projektu Venus a chtěl bych ho doplnit, jelikož jsem se náhodou dostal k takové webové stránce právě, na které pracuje projekt Venus. Jedná se o korelační centrum a uvádím tady tu přímo adresu potom pro zájemce a zároveň bych chtěl jenom takovou poznámku, že projekt Venus v současné době má uveřejněn inzerát na svých stránkách, kde hledá programátora právě pro tuto konkrétní aplikaci. Takže se můžete klidně přihlásit. Jenom bych to v rychlosti popsal. Je to v podstatě stránka, kde se průběžně aktualizují informace z celého světa, takové ty nejzákladnější informace, jako aktuální populace, počet porodů, počet smrtí. Jenom taková poznámka, že ty čísla, které jsou tam černě, tak ty se aktualizují tam v reálném čase. To znamená, že každý den tam v podstatě budou naprosto aktuální hodnoty. Počet uživatelů internetu, koukám, že tady ještě přibližně. Údaje o prostředí. Takže zničeno lesa hektarů tento rok 4,6, ale 4,6 milionů samozřejmě. Emise CO2 29,7 miliardy tun. Je to za tento rok. Vypuštěné toxické látky 8,7 milionů tun. Co se týká jídla, máme tady počet podvýživených, jak už jsem uváděl, 906 milionů. Ale zajímavé je, že když se podíváme na počet lidí s nadváhou a obézní lidi, tak to je v podstatě velmi vysoké číslo. Jo, my tady řešíme problémy toho, že je na velké části země nedostatek jídla, ale v podstatě v ostatních zemích je toho jídla takový nadbytek, že vyloženě, že vůbec umožňuje, aby lidé byli obézní. Jo, to je samozřejmě otázkou, jestli je to správně nebo ne, jestli má mít člověk svobodu být obézní nebo ne, ale podle nás je to hlavně otázka toho, jestli má ten člověk dostatek informací k tomu, aby tomu problému mohl předcházet. A podle našeho pohledu to je taky možné. Tato stránka nebo tenhle obrázek jsem vyfotil asi před 2 dny, takže ty informace nejsou úplně tip-top, ale jelikož před 2 dny už někdy, řekněme, dopoledne umřelo 20 000 lidí jenom z hladu, tak to už asi o něčem vypovídá, že tady něco nefunguje. Spotřebovaná voda. Tady nevím, jestli je to úplně správně, ale je tam uváděno téměř 4,5 milionů biliard litrů. 4,5 milionů, je to anglicky bilionů, takže když to v češtině sečtu, tak by to mělo být biliard. 10 na 15. Veškerá, v podstatě většina vody, jsou studie, kde se říká, že kolem třeba 70-80% vody nám v podstatě v domácnostech jenom proteče a dále se nevyužívá. Takže jsou samozřejmě možnosti, jak toto využít. Například, že vodu z kohoutku, potom, co si umyjeme ruce, tak samozřejmě tato voda může jít do splachování od záchodu a tak dále. Takže toto číslo by se dalo určitě podstatně zmírnit už v podstatě okamžitě. 1,6 milionů smrtí kvůli otravě, vlastně kvůli nemocem způsobeným otrávenou vodou nebo špinavou vodou tento rok.
lidé bez přístupu k pitné vodě, tak je to téměř miliarda. Takže podstata problému. Máme teda nedostatek surovin, jo, máme, jako, jaký je problém? Nedokážeme vytvořit dostatek toho jídla, nedokážeme ho vyprodukovat, nebo snad máme zastaralé technologie, které nám neumožní jako průmyslovou výrobu toho jídla a nejen jídla, samozřejmě veškerých produktů. Ta technologie, jak už tady bylo zmíněno, je na takové úrovni, že toho schopni minimálně jsme, takže jsme schopni už teď uživit celý svět, pokud bychom inteligentně distribuovali tento zdroj. Takže ten problém zjevně bude právě pouze v tom nedostatku peněz, který nás omezuje. A z toho plyne, že finanční efektivita se rovná zdrojová technická neefektivita. Pokud firma chce být konkurenceschopná a chce vyrábět mobilní telefony, tak ho zaprvé udělá z toho nejhoršího možného materiálu, aby vůbec ta cena byla dostatečně nízko, aby se prodal. Jo, a za druhé ho udělá tím nejlevnějším způsobem a ten telefon potom nevydrží a za 2 roky se vyhodí, což není samozřejmě záležitost jenom telefonu, ale úplně všeho v této civilizaci, protože prostě jinak by ta firma nebyla schopná konkurovat, jinak by si nevydělala, jinak by nemohla platit svoje dluhy. Takže tenhle ten problém je rozhodně finanční a ne zdrojový, ani ne technický. Budoucností podle nás je tedy lokalizace, jak už tu zmínili i moji předřečníci, v podstatě lokalizace nám umožní jak úsporu energie, tak úsporu surovin, nebudeme muset nic dovážet, výrobky a suroviny se dováží mezi kontinenty, vytěží se to v Africe, doveze se to do Číny, tam se to vyrobí, veze se to zpátky do Evropy nebo do Ameriky. Na tom jsme schopni ušetřit strašně prostě obrovské množství surovin. No to, je to prostě jenom o inteligentním přístupu, o tom, že nechceme plýtvat, protože tomu plýtvání lze předejít. Dále nám lokalizace samozřejmě přinese čerstvost těch výrobků, pokud jde teda o jídlo. Krom toho, že si můžete zajít za tím vaším farmářem a můžete si ho prověřit, jestli vám to pěstuje v dobrých nebo špatných podmínkách, co do toho přidává a tak dále. Samozřejmě naše hnutí se přímo nezabývá jakoby pracovními místy a financemi, ale pokud jste schopni postavit novou farmu, tak tím jste schopni přinést nová pracovní místa. Dřív tady v České republice byla lokální produkce, která se teď v rámci Evropské unie přesouvá do jiných zemí a my teď máme ten problém právě pokud by přišla přírodní katastrofa, tak například můžeme být od určitého zdroje úplně odříznuti. Jo, což tato lokalizace, tenhle ten problém odstraní. Dále by to umožnilo soběstačnost měst a dalších menších komunitních celků třeba. Co se týče přístupu k jídlu, tak který naše hnutí navrhuje, nejen naše hnutí a projekt Venus a další uskupení, které propagují tento směr z ekonomiky založené na zdrojích, tak přirozeně, jelikož je to inteligentní přístup, tak používá tuto lokální produkci. Když teda budu mluvit konkrétně o jídle, tak si můžete představit, jako další bod zmiňuji potrubní poštu. Ta se tady používala už před několika lety, ale její použití bylo dost jednostranné. A můžete si představit, že pokud byste měli byt a chtěli byste si pořídit něco menšího, jako by chtěli byste třeba se najíst nebo získat nějaký menší produkt, tak přímo do vašeho bytu by mohla být zavedena jednoduše roura a tlakem by vám ten produkt mohl být doručen jednoduše, nemuseli byste nikam chodit, protože by to právě ten produkt byl
produkován v naprosté blízkosti, aby produkován poblíž, takže by nebyl problém s touhle potrubní poštou. Dále je tu bod automatizace, to znamená, když byste se chtěli jít někam najíst, třeba do nějaké jídelny nebo do restaurace, tak nebude v budoucnosti problém. Nebude tam prostě muset stát nikdo, kdo vás bude obsluhovat, nebude tam muset být nikdo, kdo vám bude nalívat, protože tato práce určitě sice někoho uspokojuje, ale naprosto většinu lidí, která ji dneska dělá, tak určitě nenaplňuje a nemají za ní ani to příslušné ohodnocení. Protože je to prostě opakující se monotónní činnost. Takže ta by šla samozřejmě na hraní automatizací a to, jak když si představíte například na pultu nebo k vašemu stolu, jednoduše půjde běžící pás, na kterém vám přijede ta objednávka, nebo si sednete k baru a mechanická ruka s nálevkou vám ten drink prostě naleje jednoduše. No a potom další bod, tady mám replikátory, což je sice zatím velmi vzdálená budoucnost, ale ne až tak vzdálená, protože už dnes se vědci zabývají kvantovou teleportací a už na tom portále Zeit News, což je naše globální takové informační středisko pro nové technologie, zeitnews.org, tak tam se můžete právě dozvědět o těch nejnovějších poznacích z vědy a techniky. Tam byl zmíněn článek, že vědcům se už podařila kvantová teleportace uvnitř místnosti, takže přenesli informaci o aktuálním stavu částic v podstatě. Další věc, která by tyto replikátory umožnila, nanotechnologie, která tu myslím nemusím tady nikomu představovat. Dokonce i tady v České republice, třeba Technická univerzita v Liberci, v podstatě je světoznámá v tom, že zdokonalila proces výroby nanovláken. Takže s kombinováním několika takových technologií je možné, abyste si přišli k něčemu, co může vypadat jako trouba, řekli si, chci čaj, chci tady to jídlo a okamžitě se vám to tam zmaterializuje, můžete si to vzít na talíře a můžete jíst. Jo, což můžu zmínit, že například ve známém seriálu Star Trek se toto děje poměrně často. Takže tenhle vynález není otázkou, jestli je to vůbec možné, ale spíš otázkou toho, kdy to bude. Určitě mnohé z vás zajímá, jak to bude tedy s těmi ručními pracemi. Určitě někoho může naplňovat například vaření, někoho může naplňovat to, že roznáší zákazníkům jídla v restauraci. Rozhodně v té budoucnosti, kterou my navrhujeme, tak se nekladou žádné překážky a každý v podstatě tím, že bude osvobozen od těch monotónních činností, tak bude schopen provozovat to, co ho skutečně baví a bude schopen tomu věnovat, kolik času bude chtít. Pracovní doba v budoucnosti by mohla být na začátku třeba jen pouhé 2 hodiny za týden. Pokud by se efektivně použila automatizace, tak by se tyto opakující se činnosti mohly téměř vymítit. Nebylo by jich dále potřeba. Prostě 90%, možná více činností, které dnes lidé provozují v práci, tak by mohlo být naprosto odstraněno. Takže ruční práce určitě zůstanou pro ty, které to bude naplňovat. Jsou řešení, která lze použít již dnes. Já bych tady zmínil takové dvě, které mě osobně zajímají a v podstatě přináší tu velkou výhodu, že nepotřebují půdu pro pěstování rostlin vůbec. A jednou z těch možností je akvaponie, což je v podstatě koloběh, kde se chovají ryby a jejich výměšky se hnojí pěstované rostliny. Jo, čím se budou ty ryby živit, tak to už je na vás potom. Tenhle obrázek je konkrétní
už produkt, který lze dnes koupit, ale uvedl jsem ho jenom jako schéma. Můžete si to pak prohlídnout na tom odkazu, když budete mít zájem, tak vám dám všechny odkazy potřebné. Dále se jedná o hydroponii, která není v podstatě zatížena tím, že byste tam museli mít ty ryby, které budou ty rostliny hnojit, ale to hnojivo si získáte z nějakého jiného zdroje. Jde to třeba udělat, jsou různá hnojiva, která jdou udělat kvašením, nevím, třeba kopřiv mě teď napadá. A určitě jdou koupit i další průmyslový hnojiva. Jde ale o to, že tato metoda, že při ní se produkují pouze rostliny a byla by asi použitelná ve specifických podmínkách, které dále uvedu, až přejdeme po tady tom tématu. Takže když se vrátím k té akvaponii, tak toto je konkrétní návrh jednoho v podstatě ze sympatizantů hnutí, který se dlouho zabýval, v podstatě pomáhal s projektováním pro NASA, dělal na raketoplánech a nyní zjistil, že tyto znalosti, tyto poznatky je schopen použít jinde a založil firmu a navrhli takovýto skleník. Firma se jmenuje CFS, Cybernated Farm Systems. Toto je samozřejmě jen počítačový model, protože ten skleník ještě neexistuje, ale není to zas až takový problém, protože by to mělo právě využívat už dnešní technologie. Ten skleník tady má například solární kolektory, tady má větrné elektrárny, které se netočí tím běžným způsobem, jak možná znáte, ale jsou právě, otáčí se právě vodorovně a ne svisle, což je technologie mimochodem používaná už starověkými civilizacemi na mletí obilí, takže to není žádná novinka. Takže tento skleník v podstatě funguje velké části automatizovaně, protože používá ty běžící pásy, kde jednoduše se rostliny naloží na běžící pás, projedou pod podávkovačem živin a vrátí se zpátky na stanoviště s tím, že jsou tam potom pumpy, které od těch nádrží s rybami pumpují další hnojivo podle toho, jak se to uspořádá. A je to tedy nezávislé na infrastruktuře, jelikož to má vlastní zdroje energie. Údajně tento skleník bude obsahovat i kompostovací systém, i když ho v podstatě nepotřebuje, protože se právě hlínou nezabývá a údajně bude i čistit vodu. Takové moto, tady uvádím to logo, které se prezentuje, je volně k dispozici a autor doufá, že se to stane průmyslovým standardem, tak to moto zní, že by ten systém neměl škodit prostředí, ale vrátit mu něco navíc. Mělo by to být jako sustainability plus, udržitelnost plus. Takhle to vypadá zevnitř, jak jsem popisoval, jsou tam ty nádrže pro ryby, je tam to potrubí, které může vést živiny dál a je tam a tady jsou ty dopravníky. Tak a teď bych se rychle teda přesunul k hydroponii, o čem bude trošku víc informací. Toto je jeden z návrhů v podstatě hydroponické farmy budoucnosti. Je to, říká se tomu vertikální farma a má mnoho výhod. Určitě využívá méně povrchu. Dá se postavit i mimo pevninu, to znamená v přímořských oblastech. Potřebuje méně zdrojů, jelikož ten systém, ta cirkulace vody je tam uzavřená, takže údajně může ušetřit až 90% veškeré vody, která se tam používá.
vyprodukuje méně odpadu, protože ta voda se tam zároveň v tom zařízení může recyklovat. Vyrobí v podstatě může vyrábět méně poškozené rostliny díky tomu kontrolovanému prostředí, protože ta farma může být hermeticky uzavřená, to znamená, že se tam nedostanou žádní škůdci zvenku nebo jenom minimum. Pak můžu dále uvést, může mít menší ekologický dopad, jelikož hnojiva také nehnojí se na hlínu, takže se to nikam nevsakuje, nezůstane to tam, nezničí to tu půdu. Produkce nezávislá na počasí, podnebí, ročních období, prostě můžou tam být umělá osvětlení a tím, že je ten systém uzavřený, tak můžeme udržovat teplotu a pěstovat produkty, které normálně v té oblasti pěstovat nelze. Výsledky tady toho přístupu jsou tedy, mohou být, neříkám, že jsou, ale mohou být vyšší kvalita potravin, pěstování tedy i nedomorodých rostlin. Zvýšení produkce se udává 4 až 6krát, ale to pouze, tato výhoda je, ta plyne jenom z toho, když odstraníme v podstatě ty roční období, to znamená, že ten výsledek bude ještě mnohonásobně vyšší. Toto je jenom jedno z kritérií v podstatě, které ovlivňuje tu produkci. Ta poslední informace, tak tu jsem našel sice na Wikipedii, ale myslím, že to nemá daleko od pravdy podle toho, co uvidíte za chvilku. Údajně ta jedna farma, protože ta farma má rozlohu 2,6 hektarů, takže a má několik pater, takže při té efektivitě je schopna pokrýt stejnou produkci jako ty tradiční farmy o rozloze 1270 hektarů. Tyto poznatky jsou převážně založeny na průzkumu nebo na studii Univerzity Kolumbijské v USA, kde studenti zjistili, že pro nasycení 50 000 lidí je potřeba 1 30-patrová farma o rozloze 2,6 hektaru. Pro informaci, Václavské náměstí 4,5 hektaru. Pokud toto extrapolujeme na 7,2 miliardy světové populace, tak zjistíme, že je potřeba pouze 144 tisíc takovýchto farem pro nasycení celého světa. Pouze. A to, pokud se budeme bavit o tom, kolik místa to zabere, tak je to 0,006% současně využívané zemědělské půdy. Pouze téhle využívané půdy už dnes. No a myslím, že pokud to extrapolujeme ještě dále a využijeme veškerou půdu, ale pouze pro rostlinnou produkci dnes, protože pro rostlinnou produkci zemědělská půda je asi jenom 15%, zbytek se používá pro živočišnou produkci. Pokud bychom na této půdě veškeré postavili tyto farmy, tak můžeme teoreticky uživit 34,4 bilionů lidí, což je naprostá potravinová hojnost. A veškeré problémy asi už nebude třeba dále řešit. A vertikální farmou se zabývá doktor Dixon Depomier. Omlouvám se, jestli jsem jeho jméno vyslovil špatně, nevládnu tímto jazykem. A napsal o tom knihu a má spoustu designů na své webové stránce verticalfarm.com. Tyto designy jsou už poměrně promyšlené. Tady máte třeba fotomontáž, kde v podstatě ta vertikální farma je postavená na vodě. Oni vyloženě už promýšlejí způsob, jak by to mohlo fungovat. Mají tam vymyslené způsoby, jak recyklovat v podstatě tu znečištěnou vodu. Tam se počítá i s tím, že v těch budovách budou třeba lidé pracovat zároveň, jo, takže tam budou sociálky a tak dále. Takže všechno prostě zakomponováno v tom designu.
Krom toho, že rostliny, které tam jsou, tak viděl jsem na jiných obrázcích, že třeba toto by mohla být i jabloň. Tady se teda podíváme na vnitřek jednoho designu, využiju toho, že tam jsou ty číslíčka. Takže když se podíváme na číslo 4, tak to je jakási robotická paže. A tato robotická paže sbírá plody, pozor, ze stropu. Ty rostliny rostou ze stropu a není to žádná novinka. Myslím, že zhruba před týdnem jsem viděl v nějakém letáku, přímo, že se to dalo koupit asi za 20 korun ústrojí, do kterého se nasadí rajčata a pak to prostě roste to ze stropu. Jo, takže žádná novinka. A určitě bych tady chtěl teda ještě zmínit nahoře umělé osvětlení samozřejmě, ale co je velice důležité, je tato část, což si můžeme představit jako nějaké pohyblivé rameno, které je ukotvené v tom prostředním sloupu a může se kolem něj otáčet a po celé délce jsou v podstatě otvory na, jak na hnojivo, tak na vodu, čím se zalivají samozřejmě ty rostliny, které jsou pod tím. No a tato paže se jednoduše do kolečka otočí a zaleje veškeré rostliny na tom konkrétním patře. No, tady to, jak to může vypadat třeba zvenku. Tak to vypadá hydroponická farma v podstatě dnes. Nevím, jestli se tomu dá říkat vertikální, protože má jenom jedno patro, ale vidíte, že takhle to může fungovat. Je to dneska poměrně běžné. Už je těch farem, je už komerčních, myslím, už je skoro 10 na světě. V podstatě tady v těch trubkách není nic, kromě toho, že se tam čas od času pustí voda s rozpuštěnýma živinama a z toho to těm rostlinám v podstatě stačí. Tak a už bych tady jenom možná ukázal svůj vlastní počin, takovou maličkost, že to v podstatě jde i v domácích podmínkách, tak abyste měli motivaci případně se osamostatnit a použít ten přístup té lokalizace, který už jsem tu zmínil. Tady ta fotka je stará zhruba měsíc, takže tyhle ty rajčata, co jsou tady, tak už jsou poměrně větší. A jinak tady mám mátu a jahody, ty rostou hodně dobře. Salát. Hrášek. No, jako není to nic extra, tohle je postavený jenom z PET lahví a kelímku od jogurtu, takže od toho jako nic nečekejte, nějakou extra produkci, ale může to například vypadat i takhle a dají se v podstatě najít na internetu návody, kde si to můžete postavit s takovýhlema trubičkama a s čerpadlem a pak se o to nemusíte vůbec starat. Já to třeba musím třikrát denně tu vodu vyměňovat, jo? Ale v tomhle přístupu už to není vůbec potřeba, tam už jsou prostě ty čerpadla a sežere to třeba 30 korun za rok energie, jo? Takže to je úplný minimum. Tak a to bude asi tak ode mě všechno, bych teda upozornil, že tuhle prezentaci jsem dělal v programu, který je úplně zadarmo a který má otevřený zdrojový kód, a každý do něj může nahlídnout. Takže to vám napoví ledacos, jak o tom, jak to vypadá, i o tom, jaké jsou možnosti například ve vztahu ke komerčním produktům. Takže díky za pozornost. Děkuju Michalovi. Příjemně překvapilo, moc pěkná přednáška. Díky.